We thank the Lord that the voice of a Christian could be heard in this country, Děkujeme mnohokrát. very visible to everybody. Ta skutečnost je opravdu nabílední. You know, I've been hearing many voices in Europe. Slyšel jsem už mnoho hlasů z Evropy. Some people, they are criticizing only us because we tell the truth. Někteří lidé kritizují pouze nás, protože mluvíme pravdu. Others, they are welcoming every refugee, as they say. Jiní zase vítají každého uprchlíka, jak říkají. Seems that the truth is, vanishing. The thing I learned is to hate every kafir. První věc, kterou jsem se naučil, bylo nenávidět všechny všechny kafry. And kafir does not mean non-believer. A kafir neznamená nevěřící. Kafir means if you are a Christian, you are a kafir. Kafir znamená, pokud jsi křesťan, tak jsi kafir. If you are a Jew, you are a kafir. Pokud jsi žid, tak jsi kafir. If you are atheist, you are a kafir. Pokud jsi ateista, tak jsi kafir. Which means that anyone who is not a Muslim, he is a kafir. Což znamená, že každý, kdo není muslim, je kafir. That was my life. To byl můj život. Everyone around me practicing the same thing. Všichni kolem mě dělali a se chovali ve stejném duchu. We have the right to cheat, to lie to deceive anyone who is not a Muslim. Máme právo lhát, podvádět všechny, kteří nejsou muslimy. With time, when my life changed and I got to know the light, časem, když se můj život změnil a poznal jsem světlo, I was put on the other side. Jsem se dostal na druhou stranu. Suddenly I've been hated by others who were my friends. Najednou mě začali nenávidět ti, kteří bývali mými přáteli. Jihad been in practice every day since Muhammad started it in 622. Džihad byl každodenní záležitostí od té doby, co jej Mohamed spustil v roce 622. It never stopped, even if you don't see it. Ono to nikdy nepřestalo, víte, i když to třeba nebylo vidět. Many people in Europe look to things in a short distance. Mnoho lidí v Evropě se na věci kouká jenom z krátkodobého hlediska. Christian, they look at because they live it every day. A křesťané ty to vidí, protože to žijou každý den. And they have experienced it over generations. A zažívali to už v rámci mnoho generací. Iraq, as you heard, and the whole Middle East was a Christian land. Jak jste slyšeli, Irák a celý Blízký východ byl křesťanskou oblastí. Iraq never was Arabic, neither was Syria. Irák nikdy nebyl arabským státem, ani Syrie nebyla. I could connect with Dr. Aigner. He said that we had Jews in Iraq. Mohu navázat na to, co řekl doktor Aigner. Máme Židy v Iráku. One of our neighbors was a Jew in Baghdad. Jeden z mých sousedů byl Žid v Bagdádu. I am talking around, 1957. Mluvím o době kolem roku 1957. I was still a little boy, Tehdy jsem byl ještě malý kluk. And though my family was high educated family and my grandfather was a sheikh. A i když moje rodina byla velmi vzdělaná a můj děda byl šejk, when they talk about the Jews, they talk about money and gold. That's always what they told us. Kdykoliv mluvili o Židech, tak mluvili o penězích a o zlatě. To je, co nám říkali. And the next thing is, they are not a human being, they are the offspring or the children of apes and monkeys. A potom následovali, oni nejsou lidé, to jsou potomci opic a lidoopů. This reality be lived in the Middle East since Muhammad time. Tuto skutečnost jsme žili v Blízkém východě už od dob Mohameda.
The first cleansing, of Christians and Jews began with Muhammad himself. První očistka nebo čistka křesťanů a židů začala už za doby Mohameda. His last words was, cleanse Arabia from every Jew and a Christian. Jeho poslední slova byla, očistěte Arábii od všech židů a křesťanů. As you know, as you hear, Saudi Arabia is the only country on earth that does not allow neither churches nor synagogues on the ground. Jak jste už tak zaslechli, Saudská Arábie je jediná země na světě, která neumožňuje žádné kostely a žádné synagogy na svém území. Strange enough, they are allowed to build mosques and madrasas all around Europe and worldwide. Zvláštní je, že mohou stavět mešity v Evropě a po celém světě. My daily life in Iraq, just simple like this. Můj každodenní život v Iráku prostě byl tak. I'm staying home. I'm go outside to help the victims of Islamic terror. Zůstanu doma a vyjdu ven, abych pomohl obětem islámského teroru. I am fearing for my life because my brother was taken and beheaded only because he's a Christian. Mám strach o vlastní život, protože můj bratr byl zabit a usekli mu hlavu jenom kvůli tomu, že byl křesťan. I must admit it's only the love of Christ that drives me to go to Muslims and show them that love. Přiznám se, že je to jen láska Kristova, která mě vede k tomu, abych šel za muslimy a snažil se jim ukázat tu lásku. Those who kidnapped me and tortured me and nearly killed me, they were angry with me for one reason. Lidé, kteří mě unesli a mučili mě a málem mě zabili, byli na mě naštvaní z jednoho důvodu. I did not do anything wrong. I did not kill anybody. Neudělal jsem nic špatného, nikoho jsem nezabil. I was only helping the victim of their terror. Pouze jsem pomáhal oběti jejich teroru. They wanted to kill me because I say I do it in the name of Jesus. Chtěli mě zabít, protože jsem řekl, že to dělám ve jménu Ježíše Krista. You don't realize how Islam works. I studied the history of Islam. I studied every battle, every country. Nevíte, jak islám funguje. Já jsem studoval historii islámu, každou bitvu, kterou vedli. They start very simple. They are like you and me, and they are even sometimes less than you. Jsou velmi jednodušší, jsou jako ty nebo já. Then suddenly they want to be like you or a bit more. A chtějí být jako ty a postupně o něco víc jako ty. When they see that you are weak, they will demand something more from you. A když vidí, že jsi v oslabení, tak od tebe budou vyžadovat postupně víc. They start building their own parallel economy. Začnou vystavovat vlastní paralelní ekonomii. Now and then they cause trouble and try to fight with you, creating militias. Čas od času způsobí nějaký potíže a snaží se s tebou bojovat, vytváří milice. By then their number is more than 40% in your society. Tou dobou už jich je více jak 40% ve tvé společnosti. Suddenly they want to be better than you. A najednou chtějí být lepší než ty. You are no more welcome in your own house. Už nejsi vítán ve vlastním domě. I studied the history of not only Christian countries but also Buddhist countries like Afghanistan, for example. Studoval jsem historii nejen křesťanských zemí, ale také buddhistických zemí, jako například Afghánistán. The same method. Stejná metoda. In Europe, how they do it, I studied the history of Islam development, in the last 50 years in Europe. Studoval jsem historii rozvoje islámu v Evropě během posledních 50 let. And to your amazement, including now, just right now,
Many enclaves in Europe, they are already practicing Sharia. A jste stále udivení i teď, se divíte, jsou komunity v Evropě, které už praktikují právo šaria. Every family had to practice it, even if you don't see it. Každá rodina musela šárii uznávat, i když to nebylo vidět. Every small community in one of your towns or cities or villages already practicing it. Každá i malá komunita ve vašich městech a vesnicích už šárii používá. They don't want your civilization, they want their own civilization. Nechtějí vaši civilizaci, chtějí svoji vlastní civilizaci. A normal Christian life in Baghdad, as I told you, staying home and helping victims of terror. Jak už jsem říkal, takový běžný každodenní život křesťana v Iráku, v Bagdádu bylo zůstat doma a vycházet ven pomáhat obětem teroru. Because you don't have central government militias taking over everywhere, so they can kick you out of your house. A protože není centrální vláda, tak všude jsou milice a pokud chtějí, tak přijdou a vykopnou vás z vašeho domu. They are stronger, they are the majority now, so they came to us and said, you go. Jsou silnější, jsou teď většinou, takže k nám přišli a řekli, běžte pryč. I have the same story from Janet, you know, she's from Mosul. Mám ten stejný příběh od Janety, víte, že ona je muslimka. They lived for generations neighbors to one family, they were Muslims. Oni žili... Takže nebyla muslimka, ale žili vedle, měli sousedy muslimy pro mnoho let. He is a baker and he always sending her children to get bread from him every day. Ten muslim byl pekař a oni vlastně chodili jako děti pro chleba k němu každý den. She used to call him uncle. He was like her father. Říkávala mu strejdo, byl pro ní jako její otec. When the IS entered Mosul, the very second day, když islámský stát vtrhnul do Mosulu, tak hned ten další den she went herself to pick up bread and he insulted her like this, spat in her face and told her, go out, you kafir. Šla jako obvykle koupit chleba a on jí vynadal, plivnul jí do tváře a řekl, vypadni, kafro. Later her whole family was killed, her property was stolen, she somehow survived and fled to Erbil. Později její rodina byla vyvražděna, ona nějakým způsobem přežila a utekla pryč. Her heart she's in Erbil. Her heart was broken not because her family was killed or her property was stolen. Her heart was broken because the man she was regarded like father spat in her face because she was only Christian. A ona neměla zlomené srdce kvůli tomu, že přišla o rodinu, kvůli tomu, že přišla o své věci, místo, kde žila, ale její srdce zlomilo to, že muž, kterého uznávala, uctívala jako svého otce, jí plivnul do tváře a poslal jí pryč jenom kvůli tomu, že je křesťanka. He did not give her bread. A nedal jí ten chleba. The history of Iraq began the same way. The family of Muhammad came to Iraq. Dějiny Iráku začaly stejným způsobem. Mohamedova rodina přišla do Iráku. As refugees or immigrant, you call them as you like. Jako uprchlíci nebo imigranti, to už si nazvěte, jak chcete. Slowly but surely the Iraqis were killed and their women were raped and a new Muslim generation was created. Pomalu, ale jistě byli Iráčané zabiti, jejich ženy byly znásilněny a vytvořila se nová muslimská generace. We fled from Baghdad to Kirkuk and tried to live normal life there. Z Bagdádu jsme utekli do Kirkutu a snažili jsme se žít normálním životem.
We have, big Christian community in Kirkuk, so somehow in the beginning it was good. Jak možná víte, v Kirkuku máme velkou křesťanskou komunitu, takže ze začátku to bylo dobré. Last year they entered also Kirkuk and conquered the territory where we were living. Minulý rok vstoupili také do Kirkuku a obsadili to území, kde jsme žili. Please always remember that we always went to Muslim, explained to them that we love them and we want them to do only one thing. Prosím, mějte na paměti, že my jsme vždycky k muslimům přistupovali a říkali jim, že je máme rádi a že chceme pouze jednu věc. One fact, you are a human being, I am a human being. You can keep your religion, just let me live my life. Skutečnost je taková, ty jsi člověk, já jsem člověk, žij v klidu své náboženství, jenom nech také mě žít svůj život. Even I told to those who took me captive and tortured me the same thing. To stejné jsem řekl i těm, kteří mě unesli a mučili. They said, we cannot. Oni řekli, to nemůžeme. Because we want to do you good. That's why we want you to convert and go back to Islam. Protože chceme tvoje dobro. Proto chceme, aby ses zase obrátil k islámu a vrátil se zpátky do islámu. Otherwise, you are not worthy to live your life as a kafir. Jinak tvůj život jako kafir nemá žádnou hodnotu. You see only what is happening today in the Middle East and then you are wondering, Vidíte teď jenom to, co se právě děje na Blízkém východě a jste divíte se. What is happening today in the Middle East because they are very emboldened. To, co se dnes děje na Blízkém východě, je z toho důvodu, že oni si věří. The world is watching them, the so-called Christian world is watching them and doing nothing. Svět se na ně dívá, takzvaně křesťanský svět se na ně dívá a nedělá nic. The first time in Iraqi history since 1900 years, the valley of Nineveh is cleansed. No one Christian is there today. Jedno z nejstarších historických míst v Iráku, údolí Ninive, je očištěno. Už tam nikdo z křesťanů není. Nobody sees that today, even when you have some voices here and there. To dnes nikdo nevidí, byť občas sem tam zazní nějaké hlasy. I don't want to see Europe in 50 years as I saw the development in Iraq. Nechci vidět za 50 let Evropu ve stejné situaci, jako vidím Irák. Development in Kurdish region where the majority of a Christian now, stay. Vývoj v kurdských oblastech, kde teď většina křesťanů pobývá. Kurdish faction fighting among themselves, Islamic parties receiving big money from Turkey and trying to take control slowly but surely. Kurdové bojují mezi sebou a islámisti financovaní Tureckem postupně získávají nadvládu. The first time in the history of a Christian in the Christian area, Ankara in Iraq, there was a car bomb explosion. První vlastně situaci křesťanského pobytu v Jo, byla tam křesťanská enkláva a vlastně začalo to tím, že najednou vybuchla bomba v autě. Kidnapping or attempt to kidnap Christian women, from the street in the Christian area happened just a few months ago. Jen před několika měsíci byly pokusy unést křesťanské ženy přímo z ulice. Attacks against a Christian, spitting at their faces and insulting them is daily. Každodenně probíhají útoky na křesťany, plivou jim do tváře, nadávají jim.
The cleansing must go on. Čistka musí pokračovat. What can we do? Co můžeme dělat? Is it possible to live in peace with Islam? Je možné žít v míru s islámem? I tried for the last 25 years while working among Muslim and Muslim refugees Snažil jsem se o to posledních 25 let, když jsem pracoval s muslimy a muslimskými uprchlíky, to bring them, to the lease agreement of one point. abych je přivedl k tomu, aby alespoň souhlasili v jednom bodě. But I found out I failed. Ale zjistil jsem, že se mi to nepodařilo. As a Muslim, you cannot accept others to be equal to you. Jako muslim nemůžete přijmout, že druzí jsou stejní na stejné hodnotě jako vy. As a Muslim, you cannot accept the Czech constitution that all are equal before the law. Jako muslim nemůžete přijmout českou ústavu, která říká, že všichni jsme si rovni před zákonem. Also, I have to admit, we had some success, here and there. I když musím přiznat, že sem tam máme nějaké úspěchy. Thank you very much.